Před pár minutama vyšlo tohleto video. Děsivý statek pátka, nečekaný nález slepky. Kámo, ve tři ráno jsme se vydali do hlubokého lesa, kde se nachází děsivý statek pohádka. More, co je statek pohádka? Kamzík, ten skáče z hory. Kamzík, je lepší než vy z hory. Statek pohádka. Mám u něj odběr, protože on tyhle hovna vydává furt, takže ale je Krejčířova záhadná vila. Ne, není to záhadná vila, je to úplně normální vila. A by the way, TV Twix vydal songu, která už asi dva měsíc stará, ve které je u ní mám like, protože v ní se objevil Jenis, kámo! Objevil se v ní Jenis! Nevím, kde to je, sice je to někde tady dál. Kámo, tady je ten z Policie Fakci, myslím, že. Je to dobře natočený. Já čumte, objevil se tam Jenis! Je tam Jenis! Jenis to dokázal! Hashtag na Jenise! Maru Rosecka, skvělý, no. Neznám. Neznám. Maru Rosecka je overrated pro mě, není moc pěkná zas. Jakože mám u ní follow na Instagramu a jediný co mám lajknutý je, aha, tak to nemám lajknutý, ale myslel jsem si, že mám lajknutý to v Lighthouse ta prdel. Jakože nemá zas tak špatný fotky a má dobrý koz. To je kozel! No dobrý, je to prostě skvělá songa, jo, jdeme tady na tenhle. Prostřed lesů nedaleko Čachrova. Žil, děsivý statek pohádka se nachází na samotě uprostřed lesů nedaleko Čachrova. Žil a zřejmě... Yeah. Pošli mi pak video toho bílýho delfína. No jo, ty vole, počkej, ale mě zajímá, jak se tam budete dostávat, protože přece to bude strašně těžký se tam dostat. Někdy nebyl došetřený, kámo, kolik se prokázalo vražd? Kámo, 5 se jich prokázalo. Bylo samozřejmě daleko pět víc, že oni nedohledali veškerý ty kosti těch obětí, takže potvrzený zatím. Jasně, protože jsou zakopaný pod mostem, že jo? Pohádka, vidíte to. Nebo v hoďzený moři, že jo? Ale i přesto ta historie je tak silná a ta energie tady tak negativní, že my jsme se rozhodli to prozkoumat. Negativní energie tam je od tej do... Kámo, duchové mají negativní energie na vás dva, protože vole, vy tam svítíte uprostřed půlnoci, ve tři ráno, pardon. Ve tři ráno, protože přece ve tři ráno, hej Siri, vím, že nemluvíš česky, ale anglicky, ale chci se tě zeptat, co se děje ve tři ráno. Máme zhruba nějaký tři ráno, zkusíme to pro vás projít a jdeme na to. No, aby se neposral. Domů, tak my se to oběhneme. Jako já bych se bál tej tmy, že tam někdo je, jo, nějaký bezďák, ale to je, krom bezďáka, proč má ten pytel, vole, proč má tam ten týpek pytel? My ale jsme pomocí detektoru, no jasně, kosti normálně budeš hledat detektorem kovů, ty kokot. A dal nám echo, máš tady nacházet nějaký ostatky. Echo, kutí, no jasný. Jo, oběti, no jasně, fízlové to neschovali, že, no samozřejmě. Tam nad tím úplníkem se stahuje kous. No ano, mraky, vole, tomu se říká mraky, kouř na obloze. No mé... Já si myslím, že asi ten krumpáč zatím... Asi nepotřebujeme. Asi ho tady zatím odložím, no. Kamo, doslova dříve na proskoumávačkách Danny Prey. Hlavně nic neníčte, je to nebezpečný, pak tam budou vaše otisky a jste v hajzlu. Co udělá v roce 2022? Veme krumpáč! Dáme pak ohledat ještě okolí. Dostali jsme souřadnice od jednoho z fanoušků, který sem pravidelně prostě chodí kalit, kámo, to prostě nepochopíš. Extrémně silná energie. Počkej, mi bylo, že vlastně nový rok. Silná energie, vlastně. Ostatky. Dal nám souřadnice. Vlastně, ožralej si, pamatuj všechno, tak si musíš prostě vzít ty vole krumpaj, no ježišmarja, kámo. Jsou toto Roubalovy kalhoty? Co? Protože já zanalyzuji jeho postavu, jestli by to třeba na ním... Roubalovy kalhoty, to asi ten vrah. Já měl právě info, že na té půdě policie tehdy našla nějaký kosti, že on si to co třeba ty prasta nerožejkali, tak on dal právě na půdu. To meleš ty! On dal kosti lidský prasatům a to, co nerozkousali ty prasata, tak on to dal zpátky na půdu, nebo co? Ale co mě možná jít zaráží, když to zkoušel stejnou lumpárnu. Kamo, kříž z černýho spreje, no jasně, vole. Normálně to ti hned pomůže. S tím krumpáčem, že tady... se snažil vysekat na druhou stranu. Taky se to nepovědí. To je hovno, to není krumpáčem. Ikonický ten pohádka je krb. Už se na něj podíváš dobře, už je docela rozpadlej. Ale proč je tak zvláštní? Ivan Roubal svoje hosty, nebo třeba ty, kteří se přišli pojádné ostatek, tak v zimě zval na ohřátí ke krbu. Takže to je právě přesně ono, že lidi se sem přišli ohřát a většinou už toho mnoho nestihli. Jo, že třeba oni se tady hřáli, on odběh třeba pro čaj, že jo, vařil jim to, přiběh a zezadu prostě tu oběť mají přetáh přes palici nějakým třeba kusím kladivem, že jo, nebo nějakým krumpáčem. Omráčil jí, typ, že no tak než by se rozmáhl, tak to by možná ta oběť uhla, ale fakt nějaký prostě malý kladívko zednický a pum, prásk, vole, po hlavě. Frajer, kdyby jsi byl u toho, že víš, vole, zednický kladivo. Je docela hustý, že tady můžeme zkusit taky, pak nějaký gouzdán.
Ta hudba k tomu fakt dopomáhá. Co je tady dole? Hele, někam to vede. Tam je asi sklep, Horste. Ale to bychom mohli kouknout, tam je nějaká skříň ještě šatný. Já bych tam jako mohl klidně skočit. Napište do komentářů, jestli chcete, aby jsme se tam dolů vydali. Pokud na tomhle videu dáte 10 miliard lajků, tak se skočím dolů a podívám se, že tam je úplný ovno. Kámas, nechcete proskoumat zbytek a potom jít dolů? Zbytek baráku a potom bych šel dolů, jo, jako... Nevím. Co tam vidíš, kámo? Kámo, tady je prostě díra. Jak kdyby tady byla nějaká studna kdysi. Jasně, studna jako 10 metrů pod zemí, určitě ne 100, 2. Jsi příště vzal nějaký potápický oblek? Ne, to není moc hluboký. Potápický oblek, no jasně, objednáš si, vole, zvýš je potápický oblek. Docela mě tak mrazí jako po zálech, no. Až to od těch zbytovních svíček. No ale tam zima, tam si munu, vole. Kam spěcháš, jste na půdě, vole. Prostě. Bacha, kač, vole, bacha, ty vole, dobrý. Ty seš dobrý. Zim. Bacha, kač, vole. No! Spirit box, slov duchu, no ty pí. Za 7000. Já jak má dotyčka nevěřím tomu. Já jsem měl v plánu si koupit jeho, mě zajímá, jestli fungují tady ty spirit boxy jeho, jo. Měl jsem v plánu vyprodáno, to si děláš prdel, ne? Tady to jsou úplně. Tady to je prostě všechno jak s fazmy, jo. Takže 500, 1200, 1300, tohle je. 2700 a ježiš, já jsem tak dlouho nebyl ve škole, že už 2700 plus 3450, takže dejte na tohle video 30 lajků, míň ne, a koupím tohleto, tyhle čtyři věci a odzkouším je. Kamo, vodně, proč by to, hororové masky a kostýmy, čo ti jebet. Kamo, a k tomu si koupím tohle. Obchodní podmínky. Jdi. Jdi, řekl to, jdi. Teď jsem to slyšel. Máme jít jako, máme jít třeba podle těch souřadnic, co nám poslal ten fanoušek, máme jít podle těch souřadnic a něco tam hledat. No jasně, ten duch ví, že vole vám poslal fanoušek souřadnice. Kámo, ten roupet. Ty vole, kámo. Děkuju za komunikaci, my to ukončujeme. Kámo. Aby ten duch byl klidnější, tak když mu řekneš ahoj, nebo prostě jakože, že odcházíš, tak on ti musí říct taky ahoj. Pokud ti řekne něco jiného, anebo to takhle vypneš, tak jsi v hajzlu, takže... Ty vole, kámo. Mě úplně zvěří nohy hrozně. Čiže já ten K2 metru klidím. A ten tady? Fanoušek. Tady budou ještě někde ty souřadnice, ne? Co to je, vole? Kámo. Kámo, co to je, vole? Co to do piče? Kámo, ne ty vole. Ne. Je lepko, vole. Kámo, co s tím má dělat, vole, ale? Na to zakopat nebo já nevím. Kámo, necháme to tady celý, necháme to. Co byste dělali na vašem místě? Zavolal policii. Vole, okej. Okay. Nech to tu. Já to vole přikryju, ty vole. Uba, ty vole. Jsi posraný jak malá holka. Jako kdybych to našel Irelo, tak to bych zase posral. Co to je, vole? Kámo? Kámo, co to je, vole? Co to je? Není to to samý. Kámo, to by byla prdel, kdyby tam dal něco to samýho, co má na šopu. My jdeme co nejrychle zase pryč. Jdeme vzávat pomoc. Pomoc? Nebo policii? Vypnu kameru a běžím. Zatím. Kámo, jsem tu. Dobrý, dobrý, okej. Dávce, mám to nastartovaný a jedeme odsaď. Jedeme panoušek, city. Jedeme co nejdřív, díky lidi, jestli to stěli, bomby. Dobrá pomoc, no hele, sorry, ale máš zavolat policii, jestli jsi nezavolal policii, tak to je zákonný, jo, můžeš jít do vězení, ale, no ty píč.